Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Já jsem Sapča. A já jsem Nátka. A tady to je Chubby Bunny Challenge. Určitě všichni víte, co to je, takže to vysvětlovat nebudu a můžeme rovnou začít. Tak začni. Chubby Bunny. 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 No. Chubby Bunny. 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 Oj. Oj. Já se tady zgrcám. Pomoc. Fuj, to je špatně. Takže jsem vítěz. Takže tady je vítěz. A možná se někdy kolem noci uvidíte další video s mojí pomstou. Prohrou. Takže budu dělat nějaké trapné video. Fuj, mě je z toho špatně. No, nedáš. Fuj, je to hnus. Nikdy si nekupujte marshmallowny v Albertě, protože to je fakt hnus. Ty vole. Takže čau.